Ahoj, vítám vás u dalšího Rozkecána, je tady další díl našeho podcastu a klasicky vás zdraví úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A klučina vás zdraví zase z Havaje, leží si na pláži, neřeší, takže to znamená, že nahrává to na AirPods, takže zvuk bude asi o něco horší než normálně, tak jenom ať to víte, že je to havajský zvuk, takže tam se to toleruje. A co budeme probírat, klučino? Je to zvuk z Floridy už, ale každopádně platí to jisté. Okay. Zároveň se chceme ospravedlnit. Tam by mohlo být o trochu lepší. No, nemyslím si. Každopádně chceme se ospravedlnit lidem na Hero, že z nějakého důvodu byl podcast uploadnutý na Hero. A já jsem vlastně Hero stránku vypol, dovolenkoval jsem a následně tam ten podcast nie je z nějakého důvodu. Tak se chceme ospravedlnit lidem, vlastně, že vlastně ten minulý podcast jako spätne ešte tá Hero časť potom tam snaď vyjde, že to snaď nájdeme v súboroch. Takže taký menší trošku fuck up, ale stane sa, tak snaď nám to odpustíte. Každopádne môžeme podcast začať takým trošku sypaním si popola na hlavu, ale ja to potom trošku obrátim takú vtipnejšiu stránku. Dani Olmo opäť skóroval. Krásny gól, tak krásny gól. Tretí zápas, tretí gól. Obrovský impact Daniho Olma za FC Barcelonu. Každopádne už ale vieme, že sa Dani Olmo zranil na 5 týždňov. Luky, komentár k tomu. Jo, nějaký hele, ten úvod do Barsi má samozřejmě výborný, jakože o tom jako žádná, jakože daří se mu a zatím se to ukazuje jako super posila. Takže to je jako bez zesporu. Na druhou stranu, jako to, co jsme říkali před tím přestupem, je to prostě hráč, který je náchylný na zranění a za posledních kolik 4 sezóny neodehrál v lize ani jednou víc jak 25 zápasů. Něco takového, nevím teďka, jak je to úplně přesně, ale plus minus, že prostě v posledních 3 letech jako pravidelně chyběl. Teď samozřejmě to není nic jako dramatického, je to 4-5 týdnů, to není nic hroznýho. Ale je to jako jedna jakoby z těch věcí zranění. A na druhou stranu nesmíme zapomínat, že prostě ty přestupy se nedají hodnotit jenom, že hej, Olmo přišel, je dobrý, takže to byl dobrý přestup. Jako součástí Olma byl odchod Gündogana, který byl minulý rok nejlepší záložník Barcelony. Jo, takže byl to prostě 60 milionů plus Gündogan. Ne do Lipska, ale Gündo kvůli tomu musel odejít. Takže víš co, vyměnil si hráče, který byl minulý rok tvůj nejlepší hráč, doplatil si k tomu ještě 60 milionů a teďka samozřejmě Olmo hraje dobře, o tom jako žádná, to je jako, že já jsem teda určitě nečekal, že bude mít takhle dobrý vstup, ale budu to soudit po sezóně. Pokud bude mít sezónu, samozřejmě v takovýmhle tempu, je vole, tak já to vždycky říkám, já budu první, kdo se omluví a kdo řekne, že hele, je to frér, já jsem kretén a let's go, ale zatím jsou to 3 zápasy, který teda měl super, ale a hned se zranil. Jo, takže, a není to první zranění, je to už druhý, jo, i když to první bylo jako menší jenom. Takže jako za mě hodnotit po 3 zápasech, jako co tam chceš hodnotit? Nic. Já len doplním, že Dani Olmo je teda třetím hráčem Barcelony, který vlastně strelil gól v prvých 3 zápasoch La Ligy. Lepší bol iba Cesc Fabregas, ten strelil v prvých 4 zápasoch 4 góly v roku 2011. A Zlatan Ibrahimovič v 5 zápasoch 5 gólov v roku 2009. Jo, jinak já mám pořád ta sázka platí, jo? Co jsem říkal minulý týden, nabídka na sázku. No, nevěřím tomu, že Olmo překoná čísla Gündogana v kanadských bodech. Pořád platí ta sázka. A jestli Vilko ji nechce, tak kdokoliv z diváků má zájem, tak si můžeme vsadit o 10 000 korun. A kdo chce, tak můžeme jít do sázky. Já jsem přesvědčený, že Olmo nepřekoná kanadský bod, takže kdokoliv máte zájem, můžeme se vsadit, sepíšeme smlouvu o 10 000 a let's go. Máš už nějakých adeptov, kterých se chcou stavit na našem Hero Hero? Yes, pojďme do toho, já jsem ready. Vsadím se klidně s víc lidmi. Až tak? Byla tu potom. Ne, tak kamo, Gündo měl 19 kanadských bodů. Nevěřím tomu, že Olmo dá 19 kanadských bodů. Jo, prostě já víš co, už teďka je 4-5 týdnů zraněný. A kamo, 19 kanadských bodů je fakt hodně, co měl jako Gündo minulý rok. Já nevěřím tomu, že dá víc prostě.
A nesmím zapomínat na to, že já prostě spolíhám na to, že tohle nebylo jeho poslední zranění v téhle sezóně. Já prostě spolíhám na to, že tam ještě jako nějaký to zranění přijde, protože čistě jakoby z historie jeho by to jako dávalo smysl. Takže jestli jako někdo chce, i kluci, co píšete teďka na Discordu, tak když tak já nemám zaplnička Discord, nebo nemám, nekoukám do telefonu, takže klidně mi potom napište po tom podcastu, až skončí a se píšem to. Jsem ready. máte nějakou ponuku? Každopádně můžeme si tak ještě takovou jednu menší vsuvku. Jadon Sancho, první zápas, prvá asistencia. A zároveň trošku... hrál fakt dobře, jako. Musím říct, že hrál fakt dobře, já jsem na ten zápas koukal totiž. No právě, že dozvají chválili, ještě před zápasem ho chválil Mareska, že Jadon Sancho nejlepší dribler na světě, alebo jeden z nejlepších driblerů na světě. A po zápase samozřejmě taktiž chválil, treba povedať, že fakt Jadon Sancho odohral velmi dobrý vlastně ten druhý polčas, kedy vlastně vystredal Pedra Neta. Takže Jadon Sancho vsuvka. Máme tu takú potom menšiu vsuvku o Elangovi, ktorý mal takýž asistenciu. Aktuálne by bol vlastne ešte najlepším krídelníkom. No ale môžeme trošku aj tak, nechcem to povedať, že vysmieť sa opäť fanúšikom Barcelony, ale aj Vitor Roque stredil prvý gól za Real Betis. Takže prvý gól pre tohto brazilského futbalistu. No a stále sa ešte dejú aj prestupy, keďže Victor Moses podpísal zmluvu s Lutonom. Takže aj takéto veľké prestupy sa dejú stále vo futbalovom svete. Yes. A ešte, ako si spomínaš ty na Victora Mosesa? Jenom ja ešte, abych sa vrátil k těm úvodům, tak prostě víš co, jakože Sancho taky přišel do Dortmundu, dal asistenci asi za 5 minut, co byl na hřišti, a pak dal za zbylej půl rok 2 asistence ještě k tomu. Víš, takže jakože ono ty úvody je jedna věc, ale prostě hodnotit hráče po 2-3 zápasech je k ničemu. To je jako když hodnotíš biznis po 2 týdnech, nic nevíš. Může se ti povíct něco, ale prostě důležitý je ten jako long run. A proto prostě po sezóně budem u všech těch hráčů chytřejší, ať už je to Victor Roque, Olmo, Sancho a tak dále. Ještě možno doplním, že takým dobrým příkladem je právě ten Sancho, že jak si povedal, že 3 asistencie, potom tam raz ještě vyskočil s tými driblingami, že rekord v Lige majstrov, najviac driblingov smerom dozadu, a to bylo tak všetko, čo ukázal. No. No, jako je to tak. No, kámo, víš, že Antony dal taky, myslím, v prvním zápase za United gola. Jasné. To s Arsenálem. Antony dal, myslím, v prvých 3 zápasoch 3 góly. Myslím, že 3 nedal, ale jakože nějaký tam dal. Myslím, že to byly 2. A to je prostě o tom, víš, že máš nějaký úvod. Dania James dával, kámo, první zápas za nás gól. Jo, myslím, že... No, mám pocit, že to bylo v debitu, nebo to bylo fakt, že v prvních 3-4 zápasech dával Dania James za nás jakoby góla. Takže ono prostě úvod je fajn, důležitý je... Jak to prostě dokážeš udržet, a ta konzistence výkonu je klíčová, protože víš co, ono přijdeš, máš nějaký hype, bla bla bla, ale potom je prostě podstatný, jak to dokážeš udržet. Víš, že to, že třeba Mbappé nedával na začátku v Reálu jakoby goly, nebo na začátku ne, pátý ligový zápas, ale jakože víš, že nedal ve 2 zápasy góla, tak to neznamená, že je horší hráč, chápeš? Protože já jsem si naprosto jistý, že na konci sezóny bude mít úplně minimálně 30. Jo. A prostě jsem si tím jako totálně jistý a je mi úplně jedno, že ty první zápasy se mu úplně tolik nedaří a dává goly jakoby spíš z penalt, nebo jako není tak brutálně, neníčí to tak, jak se očekávalo. Já bych se ještě doplnil, že mám tak ještě v poznámce, že když jsme při těch úvodoch, já si pamätám ještě na úvod Adamu Traoreho v Barceloně, pamätáš si to? Že prostě těž to tam celkom ničil, dal tam nějaké... Tiež som dal nejaké asistencie, celkom sa mu darilo, ale potom vlastne zapadol totálne do priemeru, alebo do podpriemeru klasicky, tam kam vždycky patril. A možno ešte Joao Felix v Barcelone, taktiež ten úvod mal určite viac podarený ako záver angažma v Barcelone. Jednoznačne. Takže nájdeme veľa takých príkladov. Toho Mbappého sme nejako začali, ale k tomu sa dostane možno trošku ešte neskôr. Každopádne vráťme sa ešte tej Barcelone, ktorá teda zatiaľ pod Hansi Flickom totálne váli. Aktuálne je to teda 5 víťazstiev, 17 strelených gólov a iba 4 inkasované v 5 zápasoch La Ligy.
To sú výborné štatistiky pod Hansim Flickom a treba povedať, že ten futbal asi každého fanúšika Barcelony extrémne, extrémne baví, že je také priamočiare, ale zároveň to DNA Barcelony tam je stále nejako zachované. S tým, že teda jednou z najväčších hviezd je Lamine Yamal, ktorý teda v poslednom kole strelil 2 góly. Celkovo teda jeho bilancia je aktuálne 3 plus 4. Je druhým najproduktívnejším hráčom po Erlingovi Haalandovi, o ktorom sa ešte budeme dneska baviť. Luky, ja mal 3 plus 4 za 5 zápasov v La Lige. Mm-hmm. Kde sa zastaví? Kámo, neviem, ale mám ho hrozne rád. Akože, to je fakt hráč, na ktorého sa chceš dívať, ktorý te baví proste, víš, že... Ale kde sa zastaví, ako... Nevím, za mě to fakt generační jako talent. Protože už to, co předváděl minulý rok, co předváděl na Euro, kde byl fakt, že tahoun toho Španělska. A když prostě jim to nešlo, tak to bylo, že dej to Jamalovi, co udělá. A to je extrém, ale to z Barcelony na to jenom navazuje. No. Takže jako kde se zastaví, to je dobrá otázka. A... Bude najproduktivnějším hráčem Barcelony? No jako jediný, kdo má šanci ho podle mě předehnat, tak je Leva. Já nejsem si jistý, jestli bude jako produktivnější než Leva, ale jako jsem si jistý, že mu bude buď první nebo druhý nejproduktivnější hráč Barcelony. To je samozřejmě na 17-ročního týpka neuvěřitelné. Ne, je to neuvěřitelné. Jakože nikdo jiný ho podle mě neohrozí. Tam připadá v úvahu teoreticky, víš co, je tam Rafinha, z druhého křídla, mě tam Olmo, který má dobrý rozběh, ale nemyslím si, že je ani jeden, že ohrozí jakoby Jamala, nebo jeho čísla obecně. Mm. Takže jako u Levy, ty vole, tam je to tak, to záleží prostě, no, on už jako, je jako sice starší, ale zas mu to leto spálí. Takže nebyl bych, jako myslím si, že Leva dá víc gólů než Jamal. V kanadských bodech, ty vole, no. To už bude zajímavý, no. No, a to je fakt že extrém, že týpek má 17 rokov a my ho dávame, alebo že zatiaľ, teda po 5 zápasoch, je v spoločnosti hráčov ako Erling Haaland 9 kanadských bodov, Harry Kane 6, Lewandowski 6, Mo Salah 6, hej, Jamal má 7. Samozrejme, je to prvých 5 zápasov, to treba nejako s tým rátať, ako sme už povedali v úvode, že proste stále je to iba nejaký krátky úvod a hoci Jamala už poznáme teda druhý rok, ale stále ten úvod sezóny je ešte len proste úvod, to sa ešte môže udiať strašne veľa vecí. Každopádne úvod Barcelony fantastický a trošku taký kontrast možno s tým Realom Madrid, ktorý síce vyhral, ale vyhral po dvoch penáltach, čo opäť tak vrhá taký tieň na ten Real Madrid, že Barcelona váli, Real Madrid síce neprehráva, ale Luky, čakáme stále viacej, nie? Určite, určite, ale prostě ty změny, ono si řekne, že tam jako je Mbappé, prakticky jenom, ale za mě prostě si Real přichází velkou obměnou kvůli tomu odchodu Krose a musí začít hrát úplně jinak, plus je tam Mbappé, což jako ty musíš hrát jinak, když v základní sestavě zmizí Kros a je tam místo něj Mbappé. To jsme už řešili v minulých podcastech, že to na tebe musí mít nějaké vliv, že ty si teoreticky řekneš, víš, něco jiného by bylo, kdyby seděl Rodrigo a místo něj šel Mbappé. Víš, že by hrál Vinny, Bellingham, Mbappé a Kroos byl ještě v záloze. Tak já věřím, že to určitě vypadá celý mnohem líp. Ale tím, jak oni si musí zvykat na nový styl a není to jenom, že vyměníš hráče za hráče. Je fakt, kdyby Mbappé šel do základu jenom místo Rodriga a všechno zůstalo stejný, tak ta hra taky jako vypadá jinak, no. Ale oni si prostě musí zvykat na nové věci a tak. A je vidět, že se Ranec ty hráči tlačí všichni jako na to levý křídlo, což podle mě není dobrý. Já jsem zvědavý jako dlouhodobě, jak to jakoby může fungovat. No, jakože, jestli říkám, víš, že jestli jako nebude lepší varianta, ať už s Belim uprostřed, anebo prostě, jestli třeba příští rok nepřijde prostě klasická devítka. Víš, nebude se jakože buď na té devítce, že by byl jako na falešné devítce Belly, anebo jestli nepřijde právě, že klasická devítka a nebude se poroučet třeba Rodrigo. Uvidíme samozřejmě, jo. Ale za mě to vždycky o tom záložníkovi.
stále je to podle mě o tom záložníkovi. Ne, to určitě taky, no. Vieme, že Mbappé dáva góly, vlastne dal ho aj vlastne včera, môžeme povedať, alebo v tom poslednom víkende, aby som bol nejako presnejší, ale opäť to bolo z penalty. A mne celkovo príde, že tých šancí proste je extrémne málo z hry. Vlastne v tom zápase proti Sociedadu, tak asi najväčšie šance z hry, aj z hry, to je tiež tak trošku v úvodzovkách, mal proste Rudiger s Militaom. Aj to boli proste po štandardkách, akože najväčšie príležitosti. Môžete možno vypichnúť, či tam bola nejaká väčšia príležitosť, ja si na ňu popravde nespomínam. Pak napadne mi proste iba hlavička Rudigera v prvom polčase a potom hlavička Milita. Nič viac mi nenapadne z hry, čo by si vyprodukoval Real. A to je pre mňa fakt ako veľké takéže sklamanie. A to už hovorím vlastne koľký? Tretí podcast? Že proste Real a to, čo oni predvádzajú aktuálne na ihrisku, je fakt akože totálna bieda. A to sme jako Real ja nikdy nechválili. A to sme ale Real nikdy nechválili. Jako jo, ale výsledky proste zbírají. Víš, že výsledky sbírají a reálně sezona se nerozhoduje v první polovině. Ty potřebuješ udržet v první polovině krok a pokud se ty hráči rozběhnou a začnou ničit druhou polovinu, tak budeme potom říkat, že ta sezona byla fantastická. Prostě ty trofeje se nevyhrávají do Vánoc. No a právě, ty to právě teď jsem ty myslel, že Real jsme nikdy nechválili za hru. To je prostě fakt, že keď chválíme Real, tak většinou Real chválíme na konci sezóny, když tam mají prostě, zase vyhrají Ligu majstrov, alebo vyhrají La Ligu, že prostě zase pozbírají ty trofeje, ale za hru jsme nikdy nechválili, to je pravda, že jo, za hru to bylo kámo naposledy, že to bylo ještě jako za ty vole jako podle mě za Ancelottiho to bylo, když tam byl Di Maria. Jestli si pamatuješ tu éru. Jakože ale Di Maria uprostřed, takhle. To je sezona 14-15? Něco takového, no. A myslím si, že tam měli třeba tři sezony, které byly fakt jako i herně jako mega zajímavý. Já si raz pamatám, že jsme chválili, keď přišel Zidane a pustil Casemira na šestku. Že, ale to nevím, či jsme ho chválili za hru, alebo za ten ťah. Že to myslím urobil. Si, že to bylo spíš za ten tah, no, že to bylo jako za ten tah, protože pod Zidanem to jako žádný orchestr určitě nebyl. Ale pamatuju si, že právě před ním, když byl třeba Di Maria, to byla myslím jedna sezona, kdy hrál toho středňáka Di Maria, levýho středňáka, a to bylo fakt radost jako koukat na ten Real, no. Určitě to byla iba jedna sezona, ale potom vlastně odišel toho Manchester United. On hrál myslím, v Realu jako sezona 14-15. Jo, ale on hrál v Realu jako dlouho, že? Akorát on hrál většinu na tom pravém křídle, ale ta sezóna, kdy byl právě v tom prostředku, tak to byl Real neskutečný válec, jako. Oh, fuck. Takže necháme si trošku času na chválení Realu Madrid? Alebo na, určitě. Treba být tak kriticky, alebo nekriticky? Tak za mě jako sbírají výsledky a jakoby tak jako kriticky. Ale mají tam nějaké dvě remízy, no. Já vím, jako určitě, ale za mě výsledky sbírají, není to jako žádná krize, ten tým si potřebuje i sednout a zvyknout si na to, že tam kromě Vinyho je prostě i ten Mbappé. Jo, ale podle mě je to Real stejný jako každý rok, jakože víš, že prostě jako víš, jsme se tady zhodli, že poslední sezona, která byla že fakt jako brutální fotbal, tak byla nějakých 8-9 let zpátky. Si fakt dlouho, víš, ale od té doby vyhráli ten krát jako mistrů opět, víš. Víš, jakože, takže, jakože, co, no. Luky, že keď to dáme, že keď to bylo fakt 14-15, tak to už je 10 rokov. No jasně, no, teoreticky, 8, jako, ale jo, otázka, jestli to bylo přímo to, ale jako teoreticky, jako jo, nejenom, že víš, co, ale od té doby vyhráli kolikrát, 5krát Ligu mistrů, 4krát? Asi 5krát, keď budeme rád aj ten rok, keď hraje ten dobrý futbal, lebo oni vtedy vlastne vyhrali tú Ligu majstrov, keď Di Maria bol na tej ľavej zálohe. Takže asi 5krát, no. No, tak a víš, tak akože, asi OK. Kámo, ja bych úplne v pohode ožil, že horší futbal a měl 5 lig mistrů, úplne v klidu, akože. Takže za mě v Reálu to prostě není, o tom Barcelona je víc soustředěná na to, abys tam hrál i dobrý fotbal, tam se to mnohem víc řeší. V Reálu mi přijde, že se to ani neřeší, že ani to fanoušci nějak extra nepožadují, oni prostě chtějí vyhrávat. Každopádně teraz možno trošku podkurím do tej rivality, alebo do tej nenávisti voči Reálu Madrid, alebo do toho takého vyrývania. Ako som už povedal, proti Sociedadu teda dve penalty, dva góly, Vinicius Mbappé.
Inak to bola tak asi najväčšia opäť téma, že opäť Vinicius prenechal penáltu Mbappému. To je asi taká to najväčšia téma, co ktorá znamená, sa ako prenechal? Proč ako je prenechal? Tak proste oba dva kopou ty penalty, ne? No jasné, ale to, že stalo sa aj v minulom zápase, že proste jednu kopol jeden a druhý kopol druhú, alebo vtedy to bolo myslím tak, že Vinicius má kopať penalty ako potom Mbappé. Toto je proste niečo, čo sa rieši aktuálne asi najviac v Reále Madrid, kto kope penaltu, alebo že jeden nechal kopnúť penaltu druhého, no tak akože wow, super, no. To je také. Každopádne, dve penalty, dva góly. Luky, tipni si, no to je asi veľmi jednoduché si tipnúť, ale že ktorý tím strelil dva a viacej penaltových gólov, akože najviac, ale musí to byť dva a viac penaltových gólov v jednom zápase v top 5 ligách v 21. storočí. Asi Real? Real má ich má 17, dva a viac penaltových gólov v jednom zápase v 21. storočí. 17. Na druhom mieste je Liverpool, 12. AS Rím, AC Milano, Barcelona 9, Juventus 9, Manchester City 9. Ale Real Madrid má dva a viacej penaltových gólov 17 krát v 21. storočí. Mm-hmm. Celkom dosť. No je to určitě ranec, no. Ale tak to nemusí vůbec znamenat, jako to, že by jim někdo připískával. To prostě, jakože mají dobrý hráče jeden na jednoho, že jo, tak jakoby, když máš na křídle hráče, který neudělá ten souboj jeden na jednoho, tak tu penaltu mít nebude, že jo. No jasné, ale nakladali jsme trošku zase, že rýpali jsme trošku do Barcelony, hlavně já, tak jste to trošku karmu si nějako, že bych to vybalancovat. Chápu. Stejně vás získáváš barcelonský fanoušky. No, nevím, ne, získáváš si ty zastánce Olma. No, právě. Si bereš na svou stranu. Rozprávali sme o skvelom úvode Barcelony, tak treba povedať, že skvelý úvod má aj Paris Saint-Germain, ktorý teda aktuálne možno nie je v takom svetle a dosť v takom tieni, keďže tam fakt tá hviezda podľa môjho názoru chýba. Každopádne aktuálne je to 12 bodov v prvých 4 zápasoch, 16 strelných gólov, naposledne teda výhra proti Brestu. Luky, blíži sa nám opäť aj Liga majstrov, to je asi niečo, čo nás najviac zaujíma v spojení s PSG, aj keď ako som už povedal, že PSG aktuálne, neviem ako teba, ale zaujíma ťa aktuálne nejaké dianie v PSG bez tých hviezd? Ako mimo Ligu mistrů vôbec. Mm-hmm. Mne to zajímá, v Lize mistrů som na ne zvedavý, teším sa. Ale ako, že bych sa zajímal o francúzskou Ligue 1, maximálne se koukám, že Greenwood to zamíčí. to je môj zájem v Ligue 1. K tomu sa ešte taktiež dostaneme. Každopádne, to bude asi opäť hlavná nejaká téma v súvislosti s PSG, že Liga majstrov. V Lige majstrov okrem iného, myslím, tam majú Stuttgart a ešte nejakých ďalších súperov, tak sú tam aj nejaké veľké zápasy proti City, Bayernu, Atletiku Madrid, Arsenalu. Na to sa teším, no. Myslím, že toto PSG proste má nejakú šancu uspieť, pretože už sme to rozoberali asi v tom podcaste po prestupáku, že hlavná hviezda proste chýba. Mhm. Nie je tam nikto, proste nie je tam hráč, kvôli ktorému by nás PSG nejako zaujímalo, ako som už povedal v tom úvode, že proste nie je tam hlavná hviezda PSG, 12 bodov, 4 no, zápasy, 16 strelených gólov, to je fantastické, ale nezaujíma nás to nejako, tak myslím si, že tento tým má, akože dobrú formu majú, ale či to vedia nejako, alebo či to pre teba budú vedieť nejako pretaviť aj v Lige majstrov, ktorá sa nám teda blíži, alebo začala vlastne. Jo, já je určitě beru jako jeden z těch silných týmů, který budou jakoby míchat se o nějaký to čtvrtfinále a dál. Ale tam už se pak může stát jako cokoliv. No, jakože samozřejmě, že minulý rok vypadali minimálně na papíře silnější. Na druhou stranu posílili střed hřiště letos. Ta ofenzíva, no, tam je to takový, jakože prostě bez toho Mbappého to vypadá hůř. Ale víš, jak to je, hele, ono někdy prostě z těch hráčů spadne to, že to celý má udělat Mbappé a najednou se prostě musí snažit i ostatní, víš, takže ono někdy to může i prospět, ale jako určitě bych neřekl, že by byly bez šance a zároveň bych ale určitě neřekl, že jsou moji největší favoriti. Mm-hmm. Víš, jako jsou na tom podle opty? No, povídej. Šance na to, že budu v prvej 16.
je 64%, čo mne popravde príde ako veľmi malé číslo v súvislosti s PSG. Jo, to mne přijde, že tam budou určitě, že jo. No to, to jako 100%, nebo ne 100%, ale to bych dal klidně 90%, že tam budou. Ono je to způsobené asi aj tým, že prostě ten los mají fakt velmi náročný, že je tam City, Bayern, Atletico, Arsenal. Nevím, v kterém z těchto zápasů bude PSG považované za favorita. No a jasně, já to chápu, ale jakoby ty můžeš úplně v pohodě bejt, ty můžeš jít přes to... Je to 24. No jasně. A pak jenom vyhraješ ten zápas a seš v top 16, že jo? Každopádně PSG jsme vždycky nějako pasovali k tým top favoritom na možno na víťazstvo v Lige majstrov, aj keď niektorí vždy vravili, že nie, že nevyhrajú to, lebo je to PSG, čo je samozrejme blbosť, ale na papieri to vždy vyzeralo veľmi silne. Aktuálne teda Opta podľa superpočítača dáva 4% šancu PSG na to, že vyhrá Ligu majstrov. A kto má najväčší šance? To... Manchester City. A kolik procent? 25,3. Ty pičo, tak to je ranec, OK. Já jsem si jenom chtěl představit, kolik je to 4, víš, jakože to 4 je fakt málo teda. 4 je málo, šance teda menší. 18,2. A potom je velká priepas. A tam jsou už potom také ty 5%, 6%, 7% a podobně. Jo, chápu, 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 no. Že City a Real patří suverénně k největším favoritům zatím, no, ale teda tak... v Lige majstrov. No a jako favorizoval bys někoho jiného? Já určitě ne. Za mě jsou taky dva největší favoriti City Real. No jasno, že prostě keby si máš teda stipnout, tak logická volba je prostě povedat týchto dvoch. No prostě to je asi nejlepší, co můžeš urobiť předtím, jako ta Liga majstrov začne. Samozřejmě ty čísla se budou vždycky nějako dramaticky meniť, ale to jsou nějaký dva favoriti. Každopádně to ma tak trošku prekvapilo, že ty šance PSG na 8 finále sú podľa Opty teda veľmi nízke, čo podľa mňa jednak reflektuje tých súperov a jednak to reflektuje asi aj na ten káder proste, že no, jasne, no, jasne. Chýbajú tam tí hviezdni futbalisti, ale ako som povedal, forma PSG, teda v úvode sezóny zatiaľ teda vynikajúca, ale to iba úvod sezóny v rámci League One a tí súperi boli pomerne takí, že Le Havre, Montpellier, Lille a Brest, vieme, že Brest mal veľmi dobrú minulú sezónu a je aj v Lige majstrov, takže celkom taký schopný súperi. No a možno taká posledná téma v súvislosti s PSG je to, že Milan Škriniar, o ktorom sme teda rozprávali, že aká bude jeho budúcnosť a či tam bude nastupovať, nebude nastupovať, tak v poslednom zápase teda nastúpil v základnej jedenástke, Marquinhos sedel a Škriniar teda odohral celý zápas, takže fajn, že proste dostal šancu. A Enrique ho aj inak celkom vychválil, dal mu 10 z 10, že podal výborný výkon. Tak veríme, že to nejak takto bude aj pokračovať, že proste Škriniar teda bude dostávať tie minúty, aj napriek tomu teda, že sa s ním veľmi nerátalo v tejto sezóne, dá sa povedať. Každopádne môžeme trošku toto League One okienko prepojiť aj na Olympique Marseille a na Rabiota. Jeho vlastne budúcnosť sme rozobrali v tom poslednom dieli podcastu, kde sme rozobrali, že Manchester United alebo napríklad nejaký Newcastle, že to by dávalo zmysel. Každopádne z ničoho nič sa objavil Olympique Marseille a práve tam zrejme, alebo nie, že zrejme, tam už asi na 100% dá sa povedať, zakotví Adrien Rabiot. Luky, čo na to vravíš? Kontrakt do roku 2026? Jakože mne to dáva smysl, ja som říkal, že nejvíc by mi sedel Newcastle, že tam by fakt perfektne pasoval. Ale nemyslím si, že by měl jako jistý místo v základu. Že jako hrál by určitě hodně, to 100%, ale Rabiot je podle mě takový ten hráč, který si jako myslí, že je hvězda. Takže já si myslím, že Marseille je pro ně úplně ideální. On tam bude jedna z hlavních hvězd, je to ve Francii, takže jakoby je doma. A zároveň Marseille má zajímavý, ambiciozní projekt, takže... Mně se ten návrat Rabiota do Marseille úplně líbí a zároveň i z pohledu Marseille mi to dává naprostý smysl, protože Rabiot zdarma je super, super přestup. A nečekal jsi viacej od Rabiota, alebo si právě myslíš, že tak to povedat, ty ambice toho projektu prostě rozhodly? Myslím si, že rozhodlo možná ambice, ale spíš si myslím, že rozhodlo, že on chce hrát základu, on nechce být náhradník, ani první náhradník, nebo nechce být hráč širšího kádru. A to by ho čekalo ve všech klubech, těch velkých.
Jako v žádném top klubu by nehrál základu. A jakože víš, že myslím si, že tohle byl ten rozhodující faktor, no. Že prostě v týmu Marseille... Že myslíš si, že bude až taky klíčový? Myslím si, že jo, že tam prostě bude hrát v základu, že to bude jako bez diskuse, no. Že neočekávám, ale že by tam měl být nějaký skvělý player. Dezerby je známý tým, že často rotuje. Takže ono to může být také, že... A rotuje takhle často. No jasně, může, ale jakože víš, že ty velký důležitý zápasy hrát bude a rotuje takhle často i v tým Marseille teďka, protože já jsem jako to jsem určitě, ne tak velká jako v Brightoně v poslední sezóně, to rozhodně ne, rozhodně ne. Ok. Každopádně, asi Rabiot se stane ďalšou, alebo jednou z ďalšou významných posíl Olympiku Marseille po Greenwoodovi, Eliem Vahim, Ismailovi Konem, můžeme tam pripočítať, nevím, z tých takých známejších mien, to už nie sú nejaké výrazné mená, ale Neil Mopay, Emil Højbjerg, títo všetci vlastne prestúpili alebo hostiu práve v Olympiku Marseille a nezabúdajme ešte na toho Dezerbiho, ktorý má teda, by som povedal, veľmi podarený úvod do angažma. Prvé 4 zápasy, 3 výhry, 1 remíza, 12 strelených gólov a iba 4 inkasované. Takže teda hlavnými hviezdami týmu je Luis Enrique, ten sa vlastne presadil aj v tom poslednom kole, 3 góly a 3 asistencie zatiaľ. No a samozrejme Vály aj Mason Greenwood. V minulom podcaste sme o ňom nerozprávali, ale vlastne ten minulý týždeň tam strelil, ak sa nemýlim, 2 góly. Tento týždeň teda Mason Greenwood sa strelecky nepresadil. Každopádne má tam 5 plus 1 aktuálne Mason Greenwood, takže ten pokračuje v... Alebo no, proste dokazuje to, o čom sme rozprávali v tých dávnejších dieloch podcastu, kedy teda odchádzal, že bude totálne váliť. Jo, jinak čekuju sestavy Marseille a prakticky to skoro ne, jakoby tam není rotace. Úplně minimálně. Netočí. Minimálně. Jakože prakticky jo. Vůbec, jako mění se jeden, maximálně 2 hráči v té sestavě. Tak třeba povedat, že Brighton je prostě mal 30 hráčů. No jasný, tady se fakt mění ty hráči, že prostě Cornelius třeba dostal červenou, tak ten další zápas přirozeně jakoby potom nehrál, že jo, ale jinak fakt úplně minimálně stočí ty hráči. Prakticky stejná sestava hráčů. Můžeme takto z Marseille se presunout na asi ten největší zápas, který se teda odohral v rámci Premier League. Důležitým faktem je teda to, že Arsenal zvíťazil a opět porazil Tottenham, který teda nevstupuje do sezóny vo nějaké vynikající formě. 4 zápasy a iba 4 body. To je prostě méně jako má Manchester United. A to už něco značí. Každopádně tak trošku do kontrastu dám aj to, že vlastně v té minulé sezóně mal Tottenham zase brutální úvod. Hej, a potom to nějako išlo dole. Teraz mají velmi slabý začátek zatiaľ. A vlastně jsou tam vlastně prehry proti Newcastlu a Arsenalu. To jsou nějako súperi, s kterými má prostě Tottenham nějako súperiť, můžeme povedať. Sice s Arsenalom o titul asi nie, ale že sú to proste týmy, ktoré sa budú pohybovať alebo mali by sa pohybovať veľmi blízko. Luky Solanke mal nejakú príležitosť, ale opäť neskóroval. Mimochodom, Jamie Vardy skóroval, to tak do našich trošku sázok rýpe. Tak čo sa chcel vrátiš na úvod Tottenhamu? Sklamanie veľké? Alebo proste tí súperi tam nejako nevyšli a Newcastle a Arsenal sú nejako tolerované prehry? Arsenal za mě jako je jinde určitě než Tottenham, ale zase měli fakt dost zraněných. Jakoby. To je taky potřeba říct, že to nebyl jako plný Arsenal tohle, takže za mě ani jako a z Newcastle to určitě nemůže být tolerovaná prohra, protože to je vlastně přímý soupeř Tottenhamu o nějaký boj Liga mistrů, Evropská liga, nějaký ten přelom. Takže, protože já si myslím, že jak Tottenham, tak Newcastle oba dva budou někde mezi 4. a 7. místem. A prostě samozřejmě, že jako nechceš prohrát s týmem, který bojuje vlastně o to stejný, co ty. A i ten Arsenal byl fakt dost oslabený, jo, takže... Tak mě hrál Rijs Odegaard. No, právě no. Takže, no. Takže tak, no, takže jako i tak pro Arsenal je důležitý, že i bez takhle klíčových hráčů to dokázali zvládnout, mají 3 body a to je pro ně to suverénně jako nejdůležitější, ale ze strany Tottenhamu určitě špatný vstup do sezony a vůbec bych to neomlouval tím, že měli Newcastle, měli Arsenal, jako
jako velmi špatný vstup do sezóny, jako víš, co mít 2-4 body, je fakt špatný. A to, to stejný, jakoby, samozřejmě nemám radost ze Solankého, ale jak jsem říkal na začátku, že mi ta sázka úplně ujela, já jsem si to uvědomil už třeba den potom. A tak, u Vardyho tam si furt jako věřím, že to dopadne dobře, ale u toho Solankého mi to asi jako ujelo, pokud nezačne nějakým nesmyslným prostě tam pálit jako blázen, no. Jinak fanoučkovia Spurs a na fórach dosť tak, nehovorím, že je to proste nejaké fórum, tak každý tam môže prejaviť názor a niekedy proste tam vidíme nejaké názory, ale nejako úplne nereflektujú celkovú náladu v tej fanoučkovskej skupine, že môže to byť nejaký jedinec, ktorý nejako proste tam niečo napíše a sa to nejako spustí. Každopádne to ma celkom zaujalo, že boli celkom kritickí voči Anžemu, pretože povedali, že no, že proste nemôže mi tu začať prehrávať proti Tottenhamu, pretože tí ostatní manažeri dokázali možno Arsenal viacejkrát porážať. Ďalej, ako aj na našom Discorde, proste fanúšikov Arsenalu, konkrétne Lucky, Belo teda píše, že proste Anže je mega predvídateľný a že proste vždycky to isté, to je asi taká najčastejšia téma v súvislosti s Anžem, že proste predvídateľný, stále to isté, dokola proste žiadny plán B, to je niečo proste, čo sa vždycky o ňom rozprávalo už aj v minulej sezóne, tak myslím si, že toto bude niečo, čo ho môže stať to dobre rozbehnuté angažmá v Tottenhame, alebo si myslím, že to, že keď sa opäť vráti, nie že opäť vráti, ale že proste s tým predvídateľným, že myslím, že dokáže uhrať niečo viac ako v minulej sezóne, pretože fakt Angel zatiaľ hrá vždycky to isté, proste nevie to možno nejako spragmatizovať. Proste vždycky si povie to svoje, ten svoj herný štýl, to svých invertovaných dvoch krajných obrancov. Myslíš, že má toto ešte šancu niekde posunúť ďalej? Jako nemyslím si, že s Tottenhamem skončí v top trojce. Takže posunout dál si nemyslím úplně. No, může to posunout na to, že skončí v top 4, že skončí čtvrté, jakoby. OK, ale s Tottenhamom? Alebo já se skôr tak zamerám na ten herný štýl. Či s tým herným štýlom môže ísť ešte nejako proste byť lepší? Ne, také to myslím, no, že jako s tím herním stylem v Tottenhamu, který jako hraje, tak si nemyslím, jako že by dokázal vyhrát si titul, ale zároveň si nemyslím, že je to nějaký jako průser nebo něco takového, jako že hezky se na to kouká, jasně, je to předvídatelný, ale kámo, tohle je věc, která se Guardiolovi předhazovala celou kariéru, že nemá plán B, víš, jako že a teď je genius. Ale sbíral, prostě ale sběral trofeje, víš, od začátku. Ne, no jako, no jednoznačně, ale tak kamo, asi neočekávám, že prostě poste bude jako Guardiola, asi to jako nemá nikdo taký očekávání, ne? Nebo aspoň já teda, ne? Mm-hmm. Takže, no ale tak si to povedal v takom kontextě, víš. Jo, ale ne, jakože bral jsem to jenom tak, že i Guardiolu za to kritizovali a on vlastně nic nezměnil, jakoby. Že on jako furt nemá vlastně plán B. Jaký je Guardiolův plán B? On není. Takže to za mě jako takový problém není, spíš jako vyladit ten plán A do perfektu, no. A podle mě pro Tottenham je to naprosto jako správný trenér. Že tam podle mě by neměla být vůbec jako žádná diskuze o nějakých změnách nebo něčem jako takovém. Takže i když se podíváš víc na ten kádr Tottenhamu, tak jako tam nejsou nějaký úplně jakože fakt hvězdy. Jako kdo je hvězda v Tottenhamu? Je tam Son, OK, a ten je tam celou kariéru, že jo? Ale asi někdo bychom očekávali, že prostě že minulý rok byli pjatý, možná povedať, že těsně jim ušlo to čtvrté město, tak bychom asi nějak očekávali, že prostě se opět nějak posunou ďalej, že? Tak jako jsme očekávali, to, že to Manchester po prvé sezóně, že víš, Manchester se po prvé sezóně taky, že mal někde posunout, neposunul sa, išiel dozadu jednak tabuľkovo a jednak herne, tak aj u Anžiho asi logicky by sme mali očakávať, že výborný prvý rok, zaujímavý herný štýl, tak niekde sa chceme posunúť ďalej. V tabuľke alebo herným štýlom? Naprosto súhlasím, to je ako jednoznačne, no. To je jednoznačne, ale víš, zase sa bavíme o tom, že sú 4 zápasy, takže uvidíme, aký to bude, ale zatím s tím určite súhlasím, no. Každopádne Ange Postecoglou povedal, že on vlastne v druhej sezóne vždycky vlastne niečo vyhraje, že tak sa mu to vždycky nejako darilo v tých jeho predošlých angažmách, nie už bol teda kdekoľvek,
čím teda nejakú dal opäť nejakú nádej, možno nejaký sľub fanúšikom Spurs, tak myslíš si, že toto by bolo pre ten úspech, že možno aj ten FA Cup proste, alebo ligový pohár vyhrať, že tedy by sme si povedali, že wow, že super. No jasne, pro Tottenham. Jako real shit, akože kde oni naposledy vyhráli trofej? Že 2008, nejaký ligový pohár? Ty vole, to ani neviem teda, myslím, že to bolo ešte díl. Ale... Tak myslím, že nejaký ligový pohár tam bol nejaký 2008 alebo niečo také. Googliš to? Ja to môžem to aj ja pozrieť. Už to koukám. Jo, máš pravdu, 2008 ligový pohár. No ty jo, šikovný som. No ale nezabudajme, že je rok 2025 za chvíľu už, takže ono to už je skoro 20. Ako, tak, no, hej, skoro 20. No, to je to ligový pohár. No práve, že je to ligový pohár, je to skoro 20 rokov. Ale, akože... ale určite jako byl by úspěch vyhrát ten ligový pohár znova. Ligový pohár znova. Jako za mě by to reálně byl jako úspěch pro Tottenham, jako kámo, jakákoliv trofej by byla úspěch, reálně. Tak jako nevyhráli skoro 20 let žádnou trofej, jakože víš, my si teď děláme prdel z United nebo tak, ale prostě jako, i když jsou to prostě tady trapný ligový poháry nebo FA Cupy, tak jakože aspoň ty vyhrávají, víš co. Ale jako reálně to nevyhrává vůbec nic, jo. Mhm. A ono je tak ešte možno smutnejšie, že keby sme ten jeden ligový pohár dali akože preč v tej sezóne 7-8, tak tá ďalšia trofej, ktorá nasleduje, je už v 20. storočí. No. Že proste 1900 niečo, hej, takže ono sa to nezdá, ale že asi aj ten ligový pohár by bol vlastne veľkou trofejou, pretože je to vlastne jediná trofej v 21. storočí, ktorú Spurs vyhrali. No jasný. Ne, tak to je podobný jak Liverpool, že oni vždycky dají jednou za 20 let nebo za 30 dají ligový titul. Oni to mají ve 21. století, víš, mají takový průměr, že. Ale dáme tak jednou, tak kolik? 25 let titul, takže uvidíme, kdo bude úspěšnější, kdo bude mít víc trofej, jestli Liverpool Premier League nebo Tottenham ligový pohár. Každopádně, netreba zabudnúť na to, že Liverpool vyhrál pod Klopom dva ligové poháre, takže minimálne v tomto smere sú úspešnejší zatiaľ. Ne, to jo, ale ja som ako bral, tak nemôžeš vole srovnávať Liverpool s Tottenhamem, takže ale môžeš srovnávať, že Premier League pro Liverpool je to stejný, co Liga pro Tottenham, takže takhle si srovnávať. Dobre, áno, poďme utočiť do fanúšikov Liverpoolu, však v našej pozícii si to určite akože môžeme dovoliť. Není problém. Máme 6 bodov. Yes. A netreba zabúdať na to, že my sme posledný zápas vyhrali a Liverpool posledný zápas prehral. Takže je tak, máme aktuálny navrch. Forma, aktuálny forma. A ako posledný, víš co, vem si, kdy sme my vyhrali poslední trofej, jak kdy Liverpool. Takže jakoby, to je aktuální forma, aktuální trofeje. Tam je jako, že není moc o čem. Škoda, že Liverpool hrá aktuálne máme... aktuálne Ligu Majstrov. To sú detaily, vole. A ešte máme jako stabilitu v klubu, víš co? Máme plešatýho trenéra stejne ako oni, ale máme ho tam už dlouho. Takže stabilita. To je pravda. Sice ho nechcem, ale to je druhá vec. Stabilita. To, že ho nechcem. Je pravda. No, Liverpool aktuálne mení trenérov ako ponožky. To tam je veľmi krátko zatiaľ. Ne, asi. Za dvě sezóny vyvíjí dva trenéři. No, ale trošku k tomu Liverpoolu môžeme povedať. Tak posledný zápas teda vlastne nezvládli proti Nottinghamu Forest. Arne Slot bol taký trošku kritický voči tomu. Tak čo ravíš na tento taký... Ako, bolo to asi také, že asi najväčšie prekvapenie minulého kola, že určite, Liverpool posledný s Nottinghamom prehral. Mm-hmm. Ne, ne, 100% to bolo najväčší prekvapení kola. To je ako jednoznačne, no. Ale já jsem jako ten zápas neviděl, takže já moc nevím, jak to jako vypadalo herně. Nevím, jestli jsi koukal na ten zápas toho Liverpoolu. Já jsem neviděl jsem zápas. No, ale minimálně je to 100% obrovský překvapení. To je jako jednoznačně a určitě to není dobrý prohrávat s Nottinghamem, že jo? Aha, takže... no jasné. Každopádně úvod do angažma Arneho Slota byl prostě vynikající, to prostě treba povedať, že stále to prostě budeme zatím chválit, ale opět je to iba nějaký úvod a proste jo. Potrebujeme nejaké väčšie dáta, ale možno sa ešte vrátim k tomu zápasu Arsenalu, pretože tu mám proste niečo, sa udialo behom tej repre pauzy a to je teda nový kontrakt pre Mikela Artetu.
Vlastne my sme o Artetovi rozprávali ako o nejakom vhodnom budúcom kandidátovi napríklad pre FC Barcelona. To bolo vtedy takéto obdobie, že Xavi odchádza, potom nám to Xavi trošku vráte, že Xavi ostáva. A tam bolo presne... Áno, ale tam bolo práve to okno, kedy sme rozprávali o Artetovi, že to by mohol byť vlastne tréner pre FC Barcelonu. Každopádne teda podpísal nový kontrakt, ak sa nemýlim, do roku 2027, nemám to poznačené, ale myslím, že to bolo 27, s tým, že teda vlastne on povedal teda, že nikdy nechcel opustiť Arsenal pre žiadny klub a ani pre žiadnu krajinu, pretože vieme, že Arteta spájali aj s rôznymi krajinami, že by mohlo trénovať, tam bolo myslím Španielsko a Anglicko sa samozrejme rozprávalo, a že vlastne on je nejako teda súčasťou Arsenalu, že má tú rodinu, je tu šťastný a že aktuálne teda proste ten Arsenal proste šlape na plné obrátky. Tak Luky, čo vravíš na tento ťah? Jednak zo strany, tak Arsenal to asi dáva zmysel, že chceš si ho udržať, toho Artetu. Jo. Ale možno aj akože pre Artetu, že nelákalo by ťa v jeho pozícii proste niečo iné, alebo si myslíš, že už je proste veľmi blízko k tým trofejám a k tým... Že proste už fakt ten Arsenal, no veľmi, akože ďalší krok pre Arsenal je čo? No vyhráva trofeje. No, tam to sa im základne nejako nepodarilo. Ale že správne rozhodnutie podľa teba, že ostať to Arsenal a skúsiť to dotiahnuť? No, za mňa naprosto jednoznačne. Protože v momente, kdyby teďka odešel, jo, a náhodou se mu nepovedla tam první úvod toho angažmá, nebo víš, nějaká krize, třeba by se mu nepovedlo to angažmá, či už by šel kamkoliv, tak by se zpětně na to koukalo, že dobrý fotbal, a vlastně nic nevyhrál nikdy. Pořádně, jako dobrý, berem tady FA Cupy, League Cupy, ať to, když to někdo bude přetazovat v komentářích, tak hezký, ale jakože reálně to k ničemu není. Takže Arteta prostě potřebuje dotáhnout to, že bude vyhrávat velký trofej, to znamená Liga mistrů. A za mě by byl fakt obrovský nesmysl opouštět takhle dobře rozběhnutý projekt, jako je v Arsenálu, jakože to by za mě byl totální nesmysl. To maximálně tak, že už by fakt vyhrával nějakou dobu, a pak by přišla nabídka, víš, z Barcelony nebo z nějakého jako jiného klubu ze zahraničí. Bych chtěl prostě zkusit něco nového, víš. Ale za mě, dokud neudělá fakt ty velký úspěchy s Arsenálem, že a to se ani jako dobrý, aspoň jednou vyhrát tu ligu, ale za mě jako, aby víckrát, víš, vyhrál, jakože prostě ať už ligu nebo ligu mistrů, tak za mě jako z obou dvou stran naprosto správný, pochopitelný a jednoznačný jako vlastně docela řešení, no. Jakože ani... Tak je to, dobré. A keď tak čisto špekulatívne sa to môžeme pobaviť, že keby to proste nevyhral, neby tomu v tejto sezóne, tak už by si to bral proste ako nejaký dôvod na to. Lebo, ak sa nemýlim, my sme to rozebrali práve s Johnnym, že on rozprával, že toto už je niečo, čo sa proste musí proste doklepať v tejto sezóne. Že proste vyhrať nejakú trofej. Že dokedy si myslíš, že by fanúšik Arsenalu alebo vedenie Arsenalu malo byť akože v úvodzovkách vďačné Artetovi za to, že kam ich dostal, pretože to, kam ich dostal, to je proste práca Artetu, to treba povedať. To je jednoznačne. Brutál. Ale že dokedy majú byť za to vďační a už by možno mali povedať, no akože Mikel, my sme ti vďační, že si nás dostal skoro na ten vrchol, ale my už chceme trofeje. Že dokedy by to malo takéto obdobie vďaky trvať? Ne, chápu. Za mě jsou tam dvě nějaký úrovně. Jedna je, dokud bude o ty trofeje bojovat do závěru. Jo, protože když si vymeš, tak to bojuje, posledné dva roky možná. No právě, tak to takže tam podat, bojuje. Posledné dva roky bojuje. Jo, takže to je za mě úplně, že to prostě pokud bojuješ a jsi od toho, že pár bodů, to se vždycky může zlomit, jo. A potom druhá věc je, musíš mít náhradu, která je lepší. No momentálně nikoho takového nevidím, kdo by byl k dispozici, pokud nechtějí přivést Klopa. Takže jako za mě je to úplně, že mimo jakoukoliv diskuzi. A ani vlastně, kdybys to neřekl, tak by mě to vůbec ani jako nenapadlo. Nějaký bod jako, nastane. Hele, v momentě, no nastane, ale to nastane, chápeš, když budeš prostě dobrý, budeš druhej, ale budeš druhej prostě o 5 bodů, tak jakože jasně, já chápu, že chceš být jako první, ale dobrý, řekněme, že by tam nebyl Arteta. A koho tam dáš jako teďka? Takže kdo je lepší a je volnej a šel by do Arsenálu? Nikdo podle mě, za mě neexistuje nikdo.
Momentálně neexistuje nikdo, kdo by dokázal konkrétně v Arsenálu udělat lepší práci než Arteta v téhle sezóně. Nemyslím si, že lepší práce je vyhrát trofeje. No jasně. A nemyslím si právě, že by někdo dokázal, přišel do toho Arsenálu a do tohoto Arsenálu a udělal s tím lepší výsledky než Arteta. Tak si to nemyslím. A jasně, Guardiola, OK, ale pojďme se bavit o těch, který jakoby jsou reální. Mm-hmm. To neexistuje. Takže pro těba bude lepší prostě vždycky dokola prostě dávat... Tak já neříkám vždycky dokola, že tam bude 30 let, že jo, ale moment takhle, dokud bude bojovat o ty vyšší příčky a nebude to tak, že příklad, jo, bude končit, já nevím, Xabimu Alonsovi se povede brutálně tahle sezóna, jo, nebo, mm-hmm. nebo víš, že vyletí někdo takovejhle, že fakt jakože, že fakt má potenciál na to být top coach. Jo, jako prostě byl v minulosti Guardiola, teď třeba, možná, bude Xabi Alonso, uvidíme, jak dopadne v letošní sezóně s Leverkusenem. Tak jakoby jo, ale víš, že vyhodit, nebo vyměnit ho za, jako víš, za koho vlastně. To je prostě, víš, že ty potom musíš mít lepší náhradu, abys ho měnil. Protože to není jako u Ten Haga, který je prostě úplně v prdeli a ty, když ho vyhodíš, tak tam může dát skoro kohokoliv a on bude minimálně stejný. Je to potom jednodušší, víš, ta změna, než když už seš jako fakt to všechno funguje a seš jenom kousek pod tím vrcholem, tak tam podle mě je to mnohem složitější udělat tu změnu, protože ty taky můžeš udělat, že uděláš změnu a opět to dojebeš a bude to dolů. A budeš vzpomínat na to, jak jsi byl druhej. Takže já třeba bych o tom momentálně vůbec nediskutoval. A fanoušci Arsenalu to znají nejlíp. Nebo minimálně ty, co koukej, vem se, jak všichni nadávali na Wengera, že byl třetí, čtvrtý furt. Kam ho skončil Wenger a pak si přáli, aby byli čtvrtý někdy. No, jako to je fakt. Takže jako za mě, a to neříkám, že tam neměla přijít změna, měla přijít, jako jo, ale za mě momentálně to vůbec není na pořadu dne. Vůbec, jakože vůbec. A co říkal Johnny, to mě zajímalo, že on nefandí, že jo? No právě, on právě rozprával, že to je něco, co prostě se bude muset doručit ty trofeje. Hej, že tam, no a tejto sezóně, nějaký časový že horizont, prostě... nebo ne? Že kdyby letos nevyhrál ligu, tak by ho nechtěl, jo? To sa ho môžeme spýtať zajtra, pretože zajtra nahrávame náš podcast, Kauči bez angažmá, tak sa ho to konkrétne spýtam, ale v súvislosti s tým kontraktom mi to fakt tak akože prišlo, že, lebo oni mu musia byť vďační, že za to, kam ich doviedol, ale už keď si strašne blízko k tomu akože k tomu veľkému finále, tak už vlastne to chceš niekedy doklepať, keď sa to nepodarí raz, druhý raz, ja to chápu, ale ešte ti dám ďalší príklad, jo? Vem si Tottenham pod Pochettinem. Kamo, tým, který perfektně fungoval a furt byli těsně pod vrcholem a už to bylo taký, že hej, prostě ale už na Pochettina kašlem. Kamo, byli ve finále Ligy mistrů, vole. Ok, vo finále byli raz. Vo finále byli raz, ale to byla sezóna. No. A raz byli druhý, Luky, a to už ani nebojovali o titul. No jasně, ale blízko byli... jako ne, ale chápu, nebylo to tak blízko jako Arsenal, ale minimálně v Lize mistrů byli určitě blíž. A za mě, jakože, za mě to je prostě blízko. A dobrý, Arsenal byl blíž ligovýmu titulu, Tottenham byl blíž Lize mistrů, ale jako, co je podstatný, tak jako mě jde spíš o ten, jakože o to, že byli blízko k něčemu, jo? Ale když si, a chtěli takový to, že hej, Pochettino nás dostal do téhle fáze, pojďme teď vzít někoho jinýho a ten to dotáhne. A byl tam Mourinho, Conte, nevím, kdo tam byl ještě další, ale tyhle vlastně... No, Espirito Santo. Jo. A víš, a mělo to být taky to, že tyhle už to doklepnou, že on už udělal tuhle tu build-up phase, a teda fázi, a teďka to jenom někdo doklepne. No a doklepali to do toho, že nakonec skončili mimo Ligu mistrů, že jo? Víš jak. Takže ono to je taky takový zrádný, že ty můžeš být v nějaký fázi, už si říkáš, že hej, tak teď už jsem mega blízko. A jenom změním prostě. Ale já jsem spíš zastáncem toho, že dokud bojuješ o ty trofeje a seš fakt blízko, tak já bych trenéra neměnil. Já třeba být v Arsenálu, tak tohle téma by mě... Jako i kdyby v následujících dvou letech byli dvakrát druhý, tak by mě to téma vůbec nenapadlo. Ale třeba fanoušci Arsenálu to mají jako jiný názor, to klidně napište jako do komentářů. Samozřejmě rozdíl je,
kdyby byli čtvrtý, chápeš? Chápu, jo? Dobrý, jeden rok bych to jakoby přežil, ale taky už je to takový na hraně. Ale klidně, ať napíšou fanoušci Arsenal do komentářů, jako, jaký je třeba jejich postoj na tuhle situaci a co by akceptovali, nebo co by tolerovali a co už ne. Ono, ten názor bude asi teraz taký, že no, kľudne by sme to akceptovali aj ďalšie roky, ale dosť ten názor pre mňa bude meniť, že keď tie dva roky budú plynúť, tak proste každý už, keď je blízko tomu úspechu, tak proste už bude taký, že no, že už je čas na zmenu alebo niečo, že iné to bude teraz a iné to bude o dva roky. Že teraz bude každý tvrdiť podľa môjho názoru, že nikdy nemenil. Jo, ne, ale jako souhlasím, na druhou stranu máš tady ty příklady, ať už jsem říkal Wenger v Arsenálu, nějaký očekávání změna, downfall dolů, a nebo to stejný Tottenham pod Pochettinem. Víš, byli jsme blízko, změna, čus. A vzpomínáš na to potom, že ty, když byl tehdy třetí, nebo jsme se dostali dál v lize mistrů. Ale určitě bychom našli aj, nějaké změny, kdy prostě ta změna přišla a přišly možná i ty úspěchy, alebo že ta zmena bola ešte možno aj nejako lepšia. Že určite. Také nejaké našli. 100%. Jenom musíš mít na to, akoby ty správný trenéry. No. Musíš mít prostě niekoho, o kom seš fakt přesvedčený, s kým chceš dělat a komu fakt věříš, protože to je potom taky trošku něco jiného. No. Dobrý point hodil aj Tuhy, o tom budeme vlastne rozprávať v našej časti na Hero Hero, kam práve smerujeme. Že City preľaga do tretej ligy, odoberú im tituly a dostane spätne titul Arsenal. To samozrejme možnosť nejaká nie je, ale ako nejaký clickbait to tak môže tak trošku poslúžiť. Takže... Yes, a Klopp bude neúspešnejší trenér. Histórie. Ty kakos. Yes. To bol celkom pekný rán, ty vole. Nemal by on 5... Koľko by mal on titulov v rade? Neviem kam, ale tam by měl tituly Mourinho, že jo, jeden. No, ako mal by aj, no, tak to by bola asi najväčšia prdel. Každopádne tému Mourinho nemusíme nejako spúšťať, to si môžeme nechať na Hero. Takže práve tam smerujeme. Takže Luky, možno nejakú frázu v záverečnú, ty to ovládaš vždy. Yes. Ďakujem všem, kdo ste koukali. Doražte za náma na Hero, doražte na Discord, liga už je v plném proudu, takže jede i náš Discord, takže určitě pokud vás zajímá fotbalová komunita, chcete si s někým pokecat, tak doražte na náš Discord a no, my se na vás těšíme. Zároveň to bylo už predposledný cestovatelský podcast, takže predposledný podcast, kde musíte nějako pretrpět zvuk a potom se pak vracíme do normálu. Pak hype velko do Prahy. Let's go, protože já v januáru odjíždím, takže to bude bomba. To bude velko chodit sem do studia a bude tady nahrávat a já budu se sluchátkama na Bali. No, takže děkujem všem, doražte určitě na to Hero a my tam teďka ještě budeme pokračovat s dalšíma tématama. Co vlastně budeme probírat ještě na Hero teďka? Budeme rozoberať vlastně Manchester United, kauzu vlastně Ronaldo versus Ten Hag, která se vlastně nějakou udělala. Haalanda, Manchester City, máme tu niečo o Bayerne Mníchov, keďže sa tam nejako rozvidli špekulácie o budúcnosti Kimicha, Gorecku a Musialu, máme tu nový kontrakt pre Lunina a budúcnosť taktiež niektorých hráčov Chelsea. Mm-hmm. OK, jo, tak to sa teším, tam je spoustu zajímavých vecí. Tak jo, tak doražte za náma a my ideme na Hero, zatím ahoj. Čaute, Kurto a jasná jednotka a minutáž Lunina bude... pod 1000 minut? Pokud se Kurta nezraní, tak jo. To, že vlastně on povedal, že možno by mal ten hák počúvať Nistelrooya, že možno mu on dokáže pomôcť, pretože Ronaldo sa nejako vyjadril v takom slova zmysle, že pozná klub a že klub by mal vždycky počúvať ľudí, ktorí proste boli toho súčasťou. Akože boli súčasťou Manchester United. Takže... Čiže odmietame byť nejako brutálne akože chváliť teda za tú výhru proste United. Ako proste... za mňa není moc ako za co ako reálne, ale akože ja si myslím, že Antony bude dostávať ty šance v tý evropský lize. Že tam ako bude dostávať šance a kámo, bude mu stačiť jeden gól na to, aby zase začal hrát, jo, ale